Takže, vítejte u Lukasen Question, úvodní díl. Teď jsem si pozval do svého nahrávacího studia. Dobře, tak přijeli jsme do nahrávacího studia. Největší megastar puberťáků, tak před 7 lety. Jo, před 7 lety nahrál jeden specialový song, který budete mít na konci v nějakém rohu prostě hozenej. Ale až jsme se dostali k tomu podstatnému. Jaký to je, když pustíš si song Amor Namol? Jaký to je tam prostě vidět v tom songu? Tak vidět je to samozřejmě kus nějaký práce, nějaký zkušenosti a tak dále. Tam byla hrozná legrace při tom natáčení, ať už ve studiu, ať už toho videoklipu. Takže samozřejmě je to to, ale vidíte většinou chyby a vidíte, jak, že tohle by šlo udělat líp a že tam to by šlo asi nahrát líp, to vlastně udělám mít lepší výslovnost a tak dále. Ale musí to být legrace, no, je to prostě víceméně zábava. Amor Namol byl nahrán před jakou dobou? Přibližně. 4 roky možná. Dobře. Vrátil bys se s tomu nebo ne? Vrátil bych se o 4 roky zpátky klidně. Dobře. Berme to tak, jako že bys se vrátil k nahrávání Amor Namol. Ale co třeba takový songy, které jsou starý 7 let? My je nebudem teda zmiňovat, jo, protože si to nepřeješ. Ale pak nahoře prostě v nějakém okýnku poběží to video. Nebo odkaz na to prostě video. Bavíme se samozřejmě, kdy to byly prostě doba samých emařských blbečků. Jo. No jasně, no, který prostě hráli na city. Jo. Co tě inspiroval vůbec tomu songu, jakoby? No. První věc je, že tam hned na začátku je, že text napsal Gina, což zdravím Laurina. To je geniální text, že? Dobře, ale tak přece jenom, když už to zpíval, tak jako by to mělo být o tobě, že jo? No, to jsou, samozřejmě tam jsou ty zkušenosti jakoby bez tebe, tak když tě nakopne louka, prostě se šprděli, jak to prostě je, nebo v té době, ještě máme 15, 16, tak prostě je. Ale samozřejmě byl to druhý song, co jsem kdy nahrál, ale že prostě je to potřeba tak brát. Byl to mikrofon od Skypeu. Píčoviny, no. Dobře, ale i tak byl to mikrofon od Skypeu, byl to text vlastně od Ginase a byl to zpěv od tebe, samozřejmě, nebo rap od tebe, ale je to prostě nejsledovanější video té doby. To je pravda, no. Dnešku má něco kolem 350 tisíc sledníků. Já bych řekl, že v tu dobu to možná bylo jedno z nejposlouchanějších videí. To je možný a to je úplně nepochopitelný, jo? Že prostě někdo veme mikrofon od Skypeu, kvalita úplně hrozná, text si nechá napsat od někoho jiného. Vlastně hudební podklad si stáhne na internetu a udělá písničku nebo filozofká písničku, kterou prostě si poslane 400 tisíc lidí, jo? To prostě je úplně mazec. Ale samozřejmě je to děs, jako já bych to asi už neposlouchal, ani jsem to neposlouchal v té době. Ale na druhou stranu je fakt, že na to letěly holky, že mám, když mi bylo 16, tak asi to stálo za to, no. dobře, teda, teď jsem měl na jazyku nějakou otázku, ale já ji zapomněl, ty vole. Tak to se špičí. Ne, tak samozřejmě, takže vlastně jako bys to tvořil hlavně kvůli holkám. Hlavně, ne? Aby jsi se dostal do kalotek. Ne, oni si většinou ty kalotky sundali sami, ale... Oni už přišli bez těch kalotek. Ano, to byly éra ministrní a tak dále. Dobře, dejme tomu, že prostě to bylo tak, jak to bylo. Jo, ta doba. Všichni známe před těmi 7 roky. Byli jsme prostě mladí, vocasové. Ale přeci jenom, proč jsi vlastně u toho nezůstal? Já jsem u toho nezůstal proto, zaprvé přestal být čas, peníze a tak dále. Ale hlavně já jsem jednou přijel někam na koncert do Děčína, myslím, že to bylo, ale nechci zmiňovat taký město. A vlastně jsem tam přijel, bylo moje jméno má na plakátu, no má, byl tam pozvaný lidi prostě na moje jméno a tak dále. A najednou prostě jsem se tam motal v tom klubu, že jo, než jsem šel jakoby na pódium.
a viděl jsem prostě svetovaný, vole, 13-letý děti, prostě jo, úplně, tím se pletly barvy, nerozeznali prostě jo. A když jsem si uvědomil, že vlastně ty lidi se tam sešli taky kvůli mě, tak prostě mi to nedalo a nechal jsem toho. Teď jsem víceméně na druhé straně, já už, i kdybych teď psal písničky, jak budou anti-hibopový prostě, protože nevím, no, ta kultura asi samozřejmě má něco do sebe v tom dobrém slova smyslu, ale v tom špatném slova smyslu, což si veme většina lidí, je to prostě strašné. A nenapadlo tě někdy se prostě tím živit, jakoby? Když už to teda děláš. Já chápu, že prostě se tím živí jenom ty, co jakoby fakt jsou úplně top, jako je Rytmus, Separ a Marpo a takovýhle další, jakoby jo. Já to chápu, že prostě jakoby musíš mít za sebou velkou minutu. Ale pokud si pamatuju, tak si začínal skoro ve stejný době jako Marpo. No dobře, ale jakoby pak se jakoby vlastně jakoby lehce jakoby ztrácel. Jo. To je pravda, možná no, ale... Ale měl vlastně jakoby stejný podmínky jakoby ty. Já bych řekl, že to měl lepší, on byl v Praze, protože na začátku, což je prostě, jsou tam studie a jsou tam všechno možný, měl Gypsyho, což prostě byl malý, který dokázal nemožný. Takže jako podle mě jsme nikdy nebyli na stejný léně, on byl vždycky velký, prostě vždycky bude. Prostě. Jako určitě z pohledu lidí, co tak čtu, tak jakoby Marbo je prostě momentálně král českého rapu. Co bys na to řekl ty? Záleží na názoru, ale jako jo, cením ho, teď pojedu do toho, do Karlína, na koncert a tak dále, asi jo, světě na to. Dobrý, tak jako, tímhle bych to ukončil, tady potom, až Lukáš ukáže, teda Skru, tak tady někde v tom rohu budete mít prostě odkaz na ten song, který prostě je nejsledovanější. A radši se nepočítajte. I když teda jako nevíme, jakoby moc proč, ale v tu dobu, kdy to prostě jakoby vyšlo, tak lidi, co prostě chatovali na Líbím se ti, xchatu a takových podobných ICQ, přesně tak, tak prostě to pouštili a balili prostě na to holky, no. Takže... Já jsem na to balil holky, zdravím všechny holky, který jsem kdy balil. Voprcel. No, to je to samý. Takže tímhletím bych ukončil pilotní díl Lukaso Question. Nikdo trapnější se jenom pozva. A... Ale zase, my tady mluvíme o písničkách, nebo písnice, která je 7 let stará. Ale ty vole, když u tebe to sledují jenom 7 let děti, ty v té době nebyly ještě na světě. Tak díky, že jsi podpořil můj YouTube kanál. No, nemáš zase. Takže se teďka omluv mém 160 odběratelům jako. Omluvám se. 10 odběratelům, z toho 9 jsem já. Vy tak jsou určitě 7letý děti. Ale jo, dobrý. Berme to takhle a snad třeba někdy přijde ještě nějaká možnost si pozvat někoho lepšího, mocnějšího. Každého bezdomovce na ulici, který ho bez oslovo, tak bude lepší. Ale tak jo. Hele, tak ještě... Tak, a jsme tě chtěli nechat dokončit nějaký konec, ale vypl se nám telefon. Takže nám řekni, co bys jakoby řekl začínajícím rapperům a tak nějak jakoby všem, kteří chtějí něco začít a chtějí to dotáhnout do většího konce, než to dotáhl ty. Já to dotáhl do úplného konce. No, já bych neřekl jakože do úplného konce, přece jenom tou hodně rychlýho konce, ale furt do konce, jak na něco skončí, tak je to konec. Ale tou písničkou Amor Namol se mohl dostat ještě jakoby dál. Tak ta se dostala tam, kam se dostat měla, jakoby tam bylo očko, bylo tam nějaký rady a tak dále. Dobře, takže schrneme to, protože jako nebudeme to prodlužovat, jako už teď to bude mít 9 minut, jako jo, nebo 9 a půl snad. Takže to prostě řekni něco začínajícím rapperům. Tak já myslím, že každý tvor by měl něco tvořit. Znamená, určitě tam něco dělat můžete, ale chce to hroznou píli, chce to zůstat u toho roky, přestože vám to nedává peníze, přestože vám to bere kamarády, bere čas a tak dále, ale že to vytrváte a opravdu to děláte všechno, tak to je nějaký výdaj.
ať je to písničky, ať je to texty, ať je to hudba jako skládání textu, hudby a tak dále, nebo YouTube kanály, videa a tak dále, je to úplně jedno, když do toho dáte srdce, tak asi to bude. Dobře, tak to bychom asi tak shrnuli a pak tady někde nahoře, předtím vám tam běžel ten nejznámější song od Skrua. A teď vám tam poměří Amor na mol, celý videoklip, tak si to poslechněte, pokoukejte, je to zajímavý. Takže jo, Skru, díky, že jsi přišel do tvýho nahrávacího studia. Jasně, do mýho bytu. Který jakoby, no tak jako prvotní to bylo pro tvůj song, ne? Tak určitě, že jo. Dobrý, hele, tak jo, díky a zatím se měj. Zatím, čau, čau, mějte se všichni.